Museli jsme dávat, co je císařovo, poněvadž jinak bych se svými studenty v tom užším kruhu svých přátel a svých studentů bych jinak nevytrval. V tom, že bych někde si pak čet, já nevím, literaturu v kotelně nebo tak, no tak to jistě já hluboce smekám před lidmi, kteří jaksi se odvážili toho a šli hlavou proti zdi. Já jsem užil si své už u PTPáku a užil jsem si své, když jsem byl posazen do ČKD Sokolovo, abych se zocelil. Že to jako mi stačilo k tomu, abych si uvědomil, že tato doba, do níž se člověk rodí, kterou si nevybírá, je taková, že jaká je. A jestliže nevím, čím budu, jak si mohu být platný sobě, ale platný i těm lidem kolem sebe. Já jsem byl rád v tom kolektivu studentů, s nimi jsem si rozuměl a s nimi si rozumím, když už jsou to dneska důchodci. Že? Jo, poněvadž to už jaksi ty generace se tady vystřídaly. Sledoval jsem ty spoury generační. Snažil jsem se je pochopit. Snažil jsem se je pochopit i v té rozpravě. Že? Ale jaksi, víte ono, je-li člověk dohnán až k tomu aktu spoury hlavou proti zdi, tak obvykle už je to mez, kde někdy ten sebezáchovný put, ta sebereflexivní, ta pak už zcela pomine, poněvadž člověk už je v takové situaci, pač to vím, že jsem se tak v takové situaci ocital, než jsem šel k těm PTPákům a to mi bylo 19. Že jo. A ono přeci jenom člověka také život, něco, zkušenost, něco učí. A víceméně tím jsem se také dostal k tomu, co jsem vám tady jako říkal, to je, dostal jsem se k tomu Chelčickému, k němuž se před první světovou válkou dostal Masaryk, který to studentům jako učitel filozofické fakulty, ta jeho brožurka je zachována, že on říká ne Hus, ani ne Komenský, ku podivu tam říká, ani ne Komenský, ale Chelčický. Pozor, bylo to v roce 1910. Potom, když jel v roce 1918 do Tábora, tak říkal, Tábor je náš program. Je to tam do dneška vytesané na nádraží, že jo. Ale pochopte, to je období 1910 až 1918. Vemte si, co prožil Masaryk v onom období a samozřejmě tam šlo už o něco zcela jiného a navazování na jiné tradice v tom duchu, jak on si představoval, to jest idea národa, že jo? Jo? Idea národa hledaná v té tradici, v té tradici historické, že jo? Čili on mu tedy navazoval trošku jinak. No ale to už tam nedávejte, pač by to mátlo mladým hlavy. Pač ten Masaryk je taky, ten se vyvíjí, že jo. Ten se vyvíjel v roce 1910, viděl situaci jinak, pač tady nebyla, ta válka byla sice na spadnutí, ale situace v monarchii byla trošku jiná. Jinak ji viděl tedy Pekař, jinak viděl Masaryk, že? Ale už vás zdržuju, pánové, vy už máte, vejtáme někde na prezentaci.